Dnes ještě nic už to. Tak zapálím louči. Zažehnu novou louči a je nic už. Trochu posunu. Slyšíš něco dvě jardy daleko na ten západ? Na západ tady někde. Cokrát se tady vzal. Tam ohnivou kouli, jestli na ně mrskni. Jdeme na ně. Sakra, jsem si pustil. Jestli nechci takhle rychlý souboj, takhle hezky to vidět, co dělají. Zase všichni minuli, to není možné. Znovu. Spike minul. Play minul. Dobře, vykrajvám já útok. Nezpůsobil žádnou škodu, žádný poškození. Silk minul. Zase minul. 4 žlut. Tork se trefil. Jo, už jsem ho zabil aspoň. Tak zabil dalšího, takže tyhle už zdrhnu. Už zdrhají. Zdrhejte. Zase 13 zkušeností, nějaký peníze, zásoby jídla, nějaký příděl jídla a tady ty hadry zase. Moc mám zaplněný inventáře už. Tady mám 3 místa, taky 3. Ten má plný už. Ten má ještě 4 místa volný. No tenhle má ještě volný. Tady jsem to ještě nějak něco zkoumal. No, tady nic není.
Spike bude poslouchat, jestli něco neuslyší. Slyší něco tři jady daleko na ten jihovýchod. Na jihovýchodě. Jihovýchod, něco tady bude. Si to uložím zase. Pro jistotu, kde tam vybavl nějaký silný. V obledně nebo skřeti. Klasika, takhle čtyři na mě. Sejmě tohohle. Ohnivou kouli na ně. Rychlej boj, to nechci. Chci chvíli přečíst, co dělají. Nesmí zapomínat to přepnout pak zpátky na ten pomalej boj. Tak si to stihnu přečíst. Bych měl přehled o tom boji. Trefil jsem se a minul, sakra. Jo, to rychle trefil, tak je po jednom. Je nevyřízený. Tak na ně. Tak na ně, hoši. Minul spán. Goblin taky minul naštěstí, tenhle taky minul. A tenhle taky. Jsou taky minulý. Měl jsem zrefil a trefil jsem se znovu. Minulý. Tak další kul. Jo, vstrhaný. Zase jen 13 zkušeností. Co bych taky chtěl za takovýhle lehký boj. Ten Gryban potřebuje ale 50, aby mohl vůbec být na první úrovni jako paladin. Už má 39 zkušeností. Neslyší nic. Teď. Slyšíš něco dvě jardy daleko na ten jih? Co na jihu? No jo. Sežer tady toho. Černá magie, hnilá koule. Hmm.
Ještě zase jsem to nespřepnul. Příště. Tak nevím, kdo co udělal, kdo zabil, kolik to ubralo. To nestíhám přečíst. A to vykryvám ten útok. Tak to selhalo vykryt. Se mu to nepodařilo vykryt. Šmara. Kdo z nás nezasáhnu, tak no. Spike teda aspoň něco. Silek se trefil, se po dlouhý době. Motor ubral 17, 8. Takhle už drhá. Ještě nic, Spike už tady. You enter the room and see a large orc and lots of goblins gathered around a large barrel of wine. Ty vstoupíš do té místnosti a vidíš velkého orka a spoustu goblinů schromážděných kolem velkého sudu vína. Tak si to tady předtím uložím. A jdu na něj. Zase jsem to zapněl před na ten pomalej boj, takže teď už se hezky seřadil, jak na ně mrsknu ohnivou kouli. Spike se nějak netrefil. Tork to nevykryl. Vyřídil.